Ježiš Maria, to je křiku, ahoj. Ahoj. No kdo si dá proso, co, holky? Kdo si dá proso, Molly? No to je dobrutka, viď? Co? No pojď taky, pojď. No pojď jiným. No pojď, malinka. Ahoj. Dáš si taky, co? Já ti sem dám trošičku taky, jo? Pojď sem, pojď. Třetí den tady. Přišel jsem s prosem a Bubu zvědavý už řidič. Ahoj, Bubu. Přišel jsi na proso? Přišel jsi na prosičko? Očka tě podám. Ale Katy, jsi zlej. No pojď, Bubu. Bubu, no pojď jenom, pojď. Tady máme nováčky. Pojď taky, pojď. Neboj se. Zvyklí ještě tady, viď? Jsou úplně noví. Jezus, ty tady čekáš, pojď, vem si ho. Chtěl jsi se podívat, co? Bubu, pojď si zít, pojď. Pojď si zít. Katy, přestaň. Bubu, no pojď honem, pojď.
Ty ne. Vystřel. Co pak je malinký, co? Chceš taky ještě? Pojď. Au, to byl prst. To je prst. Ten se nekouše. Nerváku. Já mladý přišel taky. Bubu. Pojď si žít, pojď. Pojď si žít, prosím. Bubu. No pojď honem, pojď. No co malinký, co? No pojď. Pojď si říct, pojď. Nechceš. Ty jsi nejvěrnější, viď? Ty jsi nejvěrnější. To jsou prsty. Jo.